Ahoj, já jsem se vítám vás u dalšího videa a v dnešním videu se podíváme na objekta 260, desítka, která je poprvé koupitelná teďka za goldy, dřív byla v bedničkách, ukážeme si eh, dva velmi pěkný replaye a celkově po tady toho videa byste měli být rozhodnutí, pokud jestli ten tak chcete nebo nechcete, případně měli byste vědět, jak s ním hrát. Na mém e-shopu touchgear.cz můžete až do štědrého dne využít speciální akci na návleky nebo popsockety Touchgear. Zaplatíte jedny a druhé dostanete od Ježíška zdarma. Návleky skvěle využijete pro spocené prsty při hraní a popsokety zase naopak pro větší kontrolu vašeho zařízení. Rovněž se dá použít jako stojánek na telefon. Touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Tak, jak už jsem říkal, dneska se podíváme na objekta 260. Desítkovou ruskou kolektorskou hevinu, Uh, já tomu spíš říkám metko, protože je to takový heavy metko. Rozhodně se to nehraje jako čistokrevný těžký tank, rozhodně to nemá vlastnosti čistokrevního těžkého tanku. Uh, jedná se o v podstatě siluetu I7, která je o hodně opancířovaná, v podstatě ta štít, ta, tady celý ten předek vepředu, je úplný papír, pokud máte jako jakkoliv nějak. Pokud nemáte stokovou devítku, tak byste měli být schopný probít jako v hodně případech, v podstatě kamkoliv, základní municí ježde taky loupat goldem v celku bez problému. Máte velmi příjemný Space Armor na boku, který se dá využít k reverse sidescrippingu, Myslím si, že se o tom pobavíme pak v replayích, protože pokud si pamatuju, tak tam je ukázka reverse scrappingu. Pokud ne, tak doporučuju vám někdy dojít na Stream, protože tam teďka tenhle ten tank budu stovkovat. A. Uh, tam rozhodně ten gameplay uh, bude ještě nějakej dodatečný. Takže tak, uh, nejdřív se ale podíváme na ten balíček, uh, respektive na ty dva balíčky, až tady 25 000 goldů až 20 000 goldů. Uh, když už tak si připlatíte těch 5 000, protože za prvý tu máte pět záhadných krabiček, což je Stongs. Uh, máte tady rozkaz na dalších pět krabiček. Pokud dáte 50 vinů a během asi 10 dní. Uh, legendárku Avatar 35 násobku, což je Stonks, uh, na tom zarobíte fríčka. Třeba 60 tisíc friček, pokud máte boostry a premiový účet, full vybavení a uh, štikovou legendárku, která vypadá takhle. K charakteristikám toho tanku, o tom tanku jsem se už bavil v minulosti, takže se tím nebudu nějak úplně extra zdržovat. Hodně ve zkratce, nic moc armor, ta věž vepředu dokáže jako obouncovat kolem toho mantletu, metka mají problém i goldama, ale naopak jako pokud tu pene prostě mají, tak vás budou párat. Máte velmi dobrou pohyblivost, máte maximálku 47, Uh, což je reálně trošičku, jakože ten tank cítíte, že by mohl jít klidně ještě rychlejc, ale má prostě limitr na 47, ale je vel, vel, jako velmi pohyblivý. Uh, v podstatě drží, drží, tempo s pomalejšíma metkama typu Petn, typu 121, třeba typu STBak možná, i když ne, st je přece rychlejší, ale jste velmi pohyblivý a právě v kombinaci té dobré pohyblivosti, a nic moc pancíře, tak jste spíš metko než ta hevina. Uh, plus máte pěk, pěkný kousavý vidělo, který má skoro 3000 dpm uh, 420 alfu, 260 CRK a máte CRK jako standardní munici, to znamená lítě rychle, pěkně se s ním střetlí na, na větší vzdálenosti. Uh, CRK na Hevině jsou uh, jako standardní munice fajn. Pak máte docela slabý je 312, ale uh, na stovky na mauze to stačí. Pak jsou taky tanky, na který to nestačí, třeba takový káčka nebo VKPčka, ty se probíjí blbě ze předu. Ale máte pohyblivost na to se je případně utočit a ty engagementy prostě nevyvolávat. 6 stupňů deprese to není nic moc, ale je to v pohodě hratelný, uvidíte v replayích, dá se s tím úplně v pohodě manévrovat. Tenhle ten stroj, pokud na to nezapomenu, tak vám tady vpravo teďka nahoře vyjede karta, kde bude story time, jak jsem chytil svoji nejdražší štiku v životě na svém účtu. Uh, kde ji teda samozřejmě taky mám a už tam s mám něco málo nahráno, takže jsem jako si troufám, že jako vám tady do, dokážu dát nějaký, nějaký typy, dokonce i rasku tady mám. Uh, takže na to videjko se určitě podívejte po tomhle videjku, kdybyste chtěli. A já to nebudu asi dál natahovat. Vy, vybavení tady vidíte, uh, setup takhle. Myslím si, že bych neměnil. Vozím tady obranný systém, protože uh, dopředu často dostáváte řidiče, Což je nepříjemný, proto tady taky vozím ochranu sadu, velký žrádlo, palivo, takhle munice, spotřebáky podle vás. Podíváme se na uh, dva komentované replay. Uh, první bitva bude na dolíkách, jak už je poslední dobu tady na tom kanále zvykem. Z nějakých důvodů mám prostě dobrý bitvy na dolech, uh, ale to v zásadě vůbec nevadí. Uh, máme tady bitvu, teda desítkovou, full desítky, na devítka, to znamená spoustu HPček, mají dvě E stovky, spoustu HPček, no a mají dvě E stovky a asi už víte, proč, uh, jinak jsem to pauzl docela zajímavou chvíli, ok, uh, asi vám už je jasný, proč jdu sem na růžek, protože dvě E kila. Dvě E kila je prostě pojízdných půl tisíce HPček. A to já se jako, já chci hrát na dyměč. tady klasická rána do růžku, tady ten růžek je prostě prokletý, uh, Už třeba čtyři roky, tam je špatná textura a VGčko se ještě neráčilo to upravit, nevadí, klasický VGčko. No, uh, já tady mezi tím stojím, uh, mám nabitý adrenalin, s adrenalinem nabíte něco málo přes 6 sekund, což uh, to DPMko je pak jako velmi, velmi zajímavý. A... Dostal jsem teda bohužel jednu ránu od toho Čífa, ale mám tady naštěstí uh, tak nějak trochu support v podobě toho 5ačka za sebou, tady mám ještě grilla, takže uh, se tady cítím docela sebevědomně, ty enemy tanky jsou tady zatlačen spíš dozadu a já díky tomu, že mám 3000, 3000 dpm -ko a tu docela pěknou alfu, tak nám tady v podstatě stačí jenom je chvíli držet a já je prostě postupem času ustřílem. Bohužel je kilo mi tady dalo docela sneaky ráno, ještě s nepříjemným high rollem. Takže já už mám v podstatě jenom, v podstatě jenom dvě třetiny HPček, což není po minutě a 20 sekundách úplně nejlepší. Každopádně čív ten tady stál, tak jsem, tak jsem si ho trekl v pohodě a za chviličku mám zase nabito. Pokud jsem se dopnout o čífa, ať se zbavím dělat, což se mi přesně povedlo. No a vidíte, že za dvě a půl minuty už mám tři tisíce damage, ani jsem se na to nějak v zásadě nenadřel, a jenom jsem prostě potkal uh, tři heviny, tři heviny na jednom růžku a využil jsem to svoje DPM. Uh, ta pohyblivost je tady docela příjemně vidět i na tom, uh, jak se prostě mrcasíte. Vy jste hevina, Rychle se otáčíte, rychle couváte, couváte 20, což je úplně skvělá věc. Uh, couvat 20, je úplně fakt fantastická záležitost. Protože mám uh, jako fakt možnost rychle odsouvat, je někdy nedocenitelná. No a teďka jsem udělal... Uh, Takovýhle move, já jsem se rozhodl pomoct tým 60, protože to 5 tady má nějaký hábka, to ekilo je na ránu, tady to je případně na dvě od toho 5 doufal jsem, že to 5ačko si nějakou chvíli jako tam poradí. A mně se vůbec nelíbí, že celou bitvu mají animáci kopec a my s tím v podstatě nic neděláme. Což jsem se teďka rozhodl změnit. Ten decision making zatím je, že prostě tady budu teďka nejefektivnější. Vždycky se v bitvě prostě snažte, pokud máte pohyblivý tank s tou 260, to je právě skvělý hrát taky takhle na pohyblivost, protože tu, po, tu pohyblivost máte. Když máte pohyblivý tank, tak se vždycky snažte využít tu pohyblivost k tomu, abyste se přeměstňovali do míst, kde vás nejvíc zapotřebí. Což jsem přesně udělal tady. Na záda mi shade dvojka, což nebylo úplně příjemné, tak jsem ji tady shotnul A Uh, zapomněla na to grilla, šedé dvojka tady úplně teďka hrozně mrtvá. Uh, já si první pokusím dojet, uh, mám nabitý hečko. Reálně vidíte, že teďka na maximálku jsem dohnal, uh, rozjetá dvaže z nulka dohnala šedé dvojku. Uh, ta pojavlivost jako je fakt, je fakt svít. No, takže jsem zabil šedé dvojku, uh, 5160 damage a zbývají ještě někde poslední dva tady uh, šampioni ten krán a ta s což je mimochodem očividně Čecháček, takže pokud kouká na tohle video, tak o tím zdravím. A našel jsem tady toho krana, takže úplně bez problému, já si zamířím. A tohle je přesně výhoda mít 420 alfu, 447. Byl to furt docela malý high roll, ale ten damage byl jako moc hezký. Ono se to fakt nastřádá. Tady bohužel jsem balancnul toho grilla, teda toho krana, takže grill dopl toho krana. A teďka už se jenom chci vyžrat nějaký damage, takže dávám ránu do Ekila. A zase nějak díky té pohyblosti se tady nějak natočím, schovám se za tady to mrtvý Ekilo, potažmo za ten, za ten kámen. Slyšel jsem, viděl jsem, že Gryll vystřelil, takže jsem si jenom vyžral ten třetí kill. 6500 damage, Taková jako docela názorná ukázka toho, jak se ten tank dá hrát, tak fakt takový heavymetko. Viděli jste, že jsem vysloveně jak nefajtil s nějakou jinou tvrdou hevinou, že jsem nikde nestál, nějak, nějak prostě na někde v Haldownu, ale snažil jsem se hrát peekaboo, snažil jsem se tradeovat s tím chieftainem, protože... Chief na alfu přetraduju, takže někde i prostě tre, tradovat třeba s metkama na alfu jde, protože metku dáte, v podstatě každému metku dáte větší damage, než dávám on. Já si myslím, že je to docela pěkná hra, díky MK docela i pěkný kreditos, takže asi nemám co bych dodal. Přesuneme se plynule na druhou bitvu, která bude už průběhově o něco zajímavější a hlavně taky výsledkově zajímavější myslím si, že bude i trošku líp demonstrovat uh, ukázku toho tanku. Uh, mimo to, že teda bude líp ukáz, uh, demonstrovat ukázku toho tanku, tak tady máme doslova 4 260 v té bitvě. Takže uh, tady můžete teoreticky odkoukat čtyři různý gameplaye uh, 260ky. A nechci se teda chlubit, ale podle výsledku ten můj bude nejlepší. Takže uh, zůstaneme tady na mém pohledu. A uh, na Rockfieldu já většinou s tou 260 jezdím buď sem, anebo sem, anebo když máme hodně medek a jedeme prostě medka dominancem tuhle tu stranu, tak díky pohyblivosti se sem taky můžete dostat rychle. No vidí, uh, na miném papě vidíme, že se náš tím tak jakože rozprch tak nějak všude možně, šede dvojka tady stojí na openu, takže hello, uh, Nevím, ten typ je nějaký zmatený, stojí na úplnu, dostal ránu, stojí teďka zase. Takže tohle přesně, o, o, o čem jsem mluvil. Já mám větší alfu, takže jsem si mohl dovolit tradenout. No a tady uh, šampion uh, si očivění koupil 260 a zatím úplně nevymyslel, jaký hrát. Takže uh, tady jako trošičku donátor HP, uznávám, ale. Uh, tak samozřejmě nepohrdnu, že ano. Kdo z nás by pohrdl takovýhlemu herci, dárci. No, chtěl jsem to posunout dál, ale tady mě překvapilo v projektu v haldownu Progetto, který mě naštěstí bouncelo, takže já jsem zatím pořád schytal jenom tu jednu ráno od do dvojky, držím hápka. No a já jsem si řekl, OK, chci to Progetto. Bohužel se tady spotl tenhle ten cápek, tenhle ten sápek v té vaší strojce. A toho si zapamatujte, protože bude opravdu ne, jako nepříjemný. Takovejhle hráč, podle mě to je jako první bitva v historii, kde mu ta pozice vyšla, protože on se tam rozjel na začátku hry a do té doby, než umře, tak tu pozici neopustí. Ale nějakou prostě konstelací všech věst, které jsou možné, tak uh, mi prostě mě bude konkrétně hrozně dělat problém v tom, kde já potřebuji hrát tuhle bitvu. O čem teď mluvím? Já se potřebuji schovat před stárou a on tam je. A později ještě uvidíte další podobné uh, příklady. No mezi tím Star mě tu hrozně chtěla, tak jsem jí teda já a za pomocí mých tu vysvětlil, že mm -mm, A uh, to protože to je tady taky nějak smutný. Uh, ten tank rozhodně jako ten armor v občas má. Uh, jsou tam hlavně ty úhly. Uh, není tam. 260 není nějak úplně zajímavá tím nominálním armorem. Zase prostě. Já. Mě jako vůbec nenapadlo, že by tam furt mohl stát a on tam furt je a dal mi teďka dát už třetí ránu a jsem teďka one shot. Uh, což není vůbec příjemný. Ale abych dokončil myšlenku, tak. Uh, 260 nemá velký nominální armor, ale má ty úhly. To znamená, že různě, když přijíždíte horizon, nebo když výjíždíte spoza kopečku, tak tam kolikrát uh, vás NMAX střídí do přeúhlovaného armoru a tam to pak vám bouncuje. A rozhodně jsem měl být s vaši kde jsem odsinkal 2-3 tisíce. A stačí jenom trošičku uh, hrát tomu pancíře naproti a využívat ty úhly a, a teda. No, teď jsem se opět spotl, ale naštěstí svítí už ta trojka, která teďka zabila uh, našeho Miloše v prožetu. A ten týpek furt čumí na mě. A já si teďka zároveň musím kontrolovat tu pravou stranu, jestli se na mě neotočilo to TP. Naštěstí ne, a tady týpek jenom se prostě otočil a začal střílet u IS-7 a prostě furt tam stojí. A furt tam stojí. Takže mi tady donatnul dvě rány do svého boku, což já samozřejmě nepohrdnu, takže už teďka sadím na 4,5 tisících damagech. Damagech? Demidžích? A zbývá tady ještě TP, který je full HP. Skoro full HP. No a já jsem tady do něj bohužel bouncenul jeden hit. On naštěstí pro mě teďka vystřelil a já teďka, co musím udělat, je, já musím využít té pohyblivosti. A tady vidíte, jak si prostě sviští ta 2.6.0. A s adrenalinem opravdu nabíte, jenom mě se málo přes 6 sekund, to znamená to DPMko tam je pak přes 4000. A tady jsem krásně stihl dát dvě rány, než jsem se dostal za tady ten kámen. A já mám prostě lepší pohyblivost než té TPčko. Tady jsem se sice trošičku bál, že jsem to nestihl, naštěstí on vystřelí moc brzo. A tady já jsem doufal, že v podstatě tady jediný, v co jsem doufal, že ho tady nebudu nějak hloupě bouncovat a že jsem nestihne dojet uh, ta IE7 včas. Protože jsem chtěl ten nemič jako pro sebe přirozeně. No a teďka jsem využil tu IE7 jako meat počkal jsem, až se na ní to TP otočí, sedmice jí bouncela a TP doplotu sedmici. Takže já jsem teďka Uh, v kovbojském fightu proti tomu TPčku, oba jsme na ránu, je to jenom o tom, kdo probije Až na to, že já musím střílet Golda a i tak hodně mířit. Tady vidíte, že ty hity třeba ne úplně stačí. Je uh, jemu se stačí na mě podívat APčkem a kamkoliv zepředu. Takže nesmím bouncenout. Já jsem bouncenul, bohužel. A to TPčku už teďka bude mít bohužel nabito. Ale. Hi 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 hi. A tohle je přesně to, o čem jsem mluvil, a to je ten, a to jsou ty Space Armor boky. A on mi střelil úplně přesně, úplně přesně do toho do toho Space Armoru, které je tady nad pása má úplně stejně jako má is 7 is 8 prostě do tady toho Space Armoru. A tenhle ten Space Armor se dá přesně využívat uh, při tom reverse side scrapingu a i takhle při brolování. Takže mě tady to tpčko bouncelo, já jsem se jenom zacouval, pořádně jsem si Aim do toho hýta a e, dopínám si to tpčko. A, a tím pádem vyhráváme tu bitvu. Takže tady dle docela fakt jako pěkná ukázka e, potenciální síly 2.6.0, když e, když máte trošičku jako štěstí na. Uh, tupost tu post enemáků a zároveň využijete klíčové vlastnosti toho tanku a nějak decision making v té bitvě. Byl to MK5, opět, High Calibre, opět nádherný peníz tady, uh, 6900 damage, uh, 1669 base uh, very nice. A opět docela, docela pěkná hra i s pěknou tady efektivitou, tady byl dokonce i nějaký spotting. Takže, tohle to by byla 2.6.0, velmi zajímavý tank, a rozhodně Doporučuju nad tím tankem popřemýšlet, pokud se vám válí v garáži volných 25 tisíc goldů a nešetříte vysloveně na Vánoce, tak rozhodně koupí, neprohloupíte, ale je fakt nutno podotknout, že je potřeba si uvědomit, že ten tank nemá armor, že i když vypadá jako i 7 tak to prostě není i 7 a je zapotřebí ho hrát úplně jinak. A mě osobně, když jsem ten tank začínal hrát, tak mi trvalo docela dlouho, minimálně podle mě vyšší počty desítek bitev, než jsem ten tank tak nějak pochopil a pak až jsem začal spravo, spravovat staty. Takže když tak se nebojte to, jestli vám ten tak nepůjde úplně hned ze začátku, je opravdu potřeba si projet ty mapy, naučit se ty pozice, zjistit, co s tím tankem funguje, nefunguje a teda a teda. A na to si už musíte přijít potom sami. Je, ještě jednou říkám, teďka streamuju víceméně v podstatě úplně pravidelně. Dneska teda 6. 12. kdy vychází tady to videjko, tak stream nebude, protože prostě bohužel nemám úplně hodně času, ale uh, měl by být čel, měl by být streamec někdy v úterý, uh, ve večerních hodinách, takže určitě budu moc rád, když přijdete tenhle ten tank, teďka budu uh, hrát. Chci tam dohodit klasicky bitev, takže tady máme ještě spoustu prostoru, kde ten tank uh, provětrat a vy si tím pádem můžete přijít pro vaši denní dávku gameplay. Tak jo, doufám, že se vám tady to video líbilo, že vám bylo tak nějak nápomocný. Pokud jo, tak budu moc rád za palec nahoru. Uh, pokud chcete vidět nějaký podobný videa a nepřijít o další streamy, tak určitě můžete odebírat. Podívejte se do popisu videa, taky jsou tam všechny potřebné odkazy na socials, <coughs> pardon. Odkaz taky na Gear, kde až do štědrýho neprobíhá vánoční 1 plus 1 zdarma akce, takže na to se taky určitě podívejte. A to je asi všechno. Ještě jednou vám moc krát děkuju a vidíme se u nějakého dalšího videa. Zatím se mějte moc pěkně a ahoj.